Vážené dámy, vážení pánové, zdravíme vás z prvního ročníku jednoho z nejvýznamnějších biatlonových závodů, který se u nás v České republice odehrává. Dnešními soupeři jsou tři velmi zdatní běžci, plní elánu, nadšení a také různých látek, které by v profesionálních soutěžích mohly být, jak bych to řekl, postihovány. Dnes však ale tyhle látky dodávají závodu mnohem větší šmrnc. Zdravím vás já, moderátor Marek Pavlica z našeho studia, ze kterého se za chvíli podíváme na závodiště, které se nachází uprostřed malebné krajiny hor, které se nazývají Jeseníky. Zde kousek po mé levé straně je chata, po mé pravé straně je nejspíš také nějaká chata. Je to tady opravdu moc krásné a všichni, kteří zde na tomhle závodu můžeme být, můžeme se na něm podívat, jsme velmi rádi, že zde můžeme být. Projdeme si dnešní tři závodníky. Prvním závodníkem Jan Knotek. Jan Knotek, zkušený běžec, zběhlý v místních podmínkách, jak povětrnostních, tak terénních. Zná to tady doopravdy naspaměť, bych řekl. Je také trochu spjat s lesem, neboť je také myslivec, zabývá se myšlením, teda mysle. No, to je jedno. Pochází z malebné krajiny. Můžeme si dovolit říct si i nějaké pikantnosti, které jsme se dozvěděli pomocí naší redakce. Jan Knotek hraje na violu, což je jedno velké mínus, a také má rád velmi párky. Dalším naším závodníkem je Šimon Trtek. Šimon, který nyní více než závodění holduje popíjení chmelu, tedy piva nebo jiných látek, které se dají do těla absorbovat pomocí dutiny ústní. Rád je v takové jedné restauraci v obci Veletiny, která je i hned vedle obecního úřadu. Šimon také hraje na housle a studuje konzervatoř v Kroměříži. Dalším a posledním účastníkem našeho dnešního závodu je samotný Martin Janál. Běžec, který dokáže předběhnout i samotného mě, který v dnešním rozjezdu na závod bohužel neuspěl a po několika naražených kostrčích jsem se díky bohu vydal zpět do našeho studia. Martin Janál pochází z malebné osady jménem Rybárny, kterou si mnoho lidí plete s Uherským Hradištěm. Pozor, dámy a pánové, není tomu tak. Rybárny na rozdíl od Uherského Hradiště jsou velmi nebezpečný prostor, do kterého dostat se a přežít tam je velmi, velmi těžké. Proto Martin Janál patří, aspoň z mého pohledu, k velkým favoritům tohohle závodu. On sám dokáže přežít i v tak nehostinném prostředí, jako jsou Rybárny. Martin nyní studuje na konzervatoři v Brně, a více, tedy ještě stejně jak Šimon, více než běhání a biatlonu se Martin věnuje pití piva na ex, v čem je, myslím si, velmi, ale velmi dobrý, možná i výborný. Tímhle jsme si představili všechny tři soutěžící. Nyní už mě tady ve sluchátku říkají, že mám držet hubu a přepojit vás na závod, který jistě bude něco výjimečného. Užijte si živé vysílání. Slyšíme, že se blíží ke střelnici. Ano, už ho tady máme, už ho vidíme. Nevadí. Pojď tady, tady jak debil. Nenápadný. Zabíjel.
Jedno. Takže máme tady biatlonistu Martina Janála, který právě ujel svůj jeden z nejlepších závodů. Pane Martine, jak se cítíte po dnešním závodě? Tak určitě jsem byl připravený a... Děkuji. A co byla pro vás největší překážka na této trati? Tak určitě asi tak ten sníh a ta střelba a ten závod tak celý asi. A jste zvědaví na výsledky? Jak si myslíte, že dopadnete? Já věřím mnohým spolujezdcům, aby oni se snažili a věřím, že se snažili a tak se snažili dost, ale nevím, jestli dost. Děkuji za rozhovor. Děkuji. Taky. Naschledanou. Tak a druhý závodník Jan Knotek právě vyrazil. Ano. Uvidíme, jak si s ní poradí, uvidíme. Ale Jan Knotek to bez problému zvládl. Chce vydýchat před střelbou. A uvidíme, jak se mu povede. A první trestné kolo pro Jana Knotka. Pojď, Jana! Hop. Vidíme, jak se mu povede stresy. Jedna. Tak. Máme tady dalšího účastníka našeho dnešního závodu a tím je Jan Knotek. Dobrý den. Pane Knotku, co říkáte Knotek na vaši střelbu? Jak byste to zhodnotil? No, tak střelba byla, řekl bych, kritická. Velice kritická. Já jsem byl z toho celý takový roztěkaný. Tady ta absence sněhu mě velmi rozhodila a potom mě tam foukal špatný vítr a mucha letěla nějaká, asi taková nějaká pivní muška taková, a ona někdo tak letěla, tak mě do oka, a já jsem vlastně nic neviděl. A to by mohl říct každý. Děkuji. Připravit se. Pozor, teď! Není to největší favorit dnešního závodu. Ano, paní redaktorka. Ale fanklub... Pojď, Rozi, to je Žižek. Ale jeho fanklub ho nesmírně podporuje. Pojď, mi. To uvidíme, jestli mu povede na střelnici. Nikdo nestřelí. Já za to čekám, musím tady. Dobře. Jaké technické problémy? To se občas zápnu. Je to s jedním trestním kolem! Hop. Pojďte mi! Hop. Zaber. Pojď.
dobrý den, teď tady máme lehce indisponovaného Šimona Trtka, který měl největší fanklub ze všech závodníků. Zeptám se vás, pane Trtku, jak jste se posilnil před tímto závodem? No, já jsem tu jako přípravu bral velice jako zodpovědně. Dal jsem si 4 rady gasty. Jenom? Jenom. Štamplu jsem ještě neměl, to až teďka bude. Zajímalo by mě jako sportovec, jaký máte názor na kouření, protože myslím si, že sportovcům to vůbec neprospívá. No to jako neprospívá, ale já bych to podporoval jako. Tak, dámy a pánové, nyní jste mohli vyposlechnout 3 rozhovory s našimi účastníky, které byly, myslím si, opravdu zajímavé. Dozvěděli jsme se spoustu informací, které můžete ve svém životě určitě nezužitkovat. Já se nyní pomalu, ale jistě přesunu na sportoviště, kde za malou chvíli vyhlásíme výsledky dnešních závodů. Dámy a pánové, doufám, že s námi vydržíte až do konce a dejte si na nás štamprlu. Dámy a pánové, nyní vás zdravíme už ze samotného sportoviště. Vydali jsme se z našeho studia, aby jsme zde vyhlásili výsledky dnešních závodů. Dámy a pánové, 3. místo v soutěži místní přebor knotkových vrchů získává s časem 2 minuty a 36 sekund Šimon Trtek. Druhé místo ve velmi důležité a významné soutěži v místním přeboru knotkových vrchů získává s časem 1 minuta 59 sekund Jan Knotek. První místo v soutěži, která nese název po samotném zakladateli a budovateli téhle soutěže, v soutěži místní přebor knotkových vrchů, první místo z celé soutěže získává, myslím si a dovolím si říct opravdu, špičkový běžec a ještě špičkovější střelec, kterého ani já, jakožto nejlepší běžec z tohle okolí, nedokázal v dnešním rozjezdu překonat. A tím prvním s výsledným časem 1 minuta 36 sekund není nikdo jiný než Martin Janák.